Bítov a Uherčice. Dvě významné památky na jihu Moravy, které byste rozhodně neměli přehlédnout, i když každou ze zcela jiných důvodů. Obě památky jsou zasazeny do nádherné krajiny v blízkosti Vranovské přehrady a Národního parku Podyjí. Mohutný hrad Bítov na skalnatém zalesněném ostrohu střeží jižní hranici Moravy už téměř 1000 let. Za tu dobu se zde vystřídalo několik šlechtických rodů i stavebních stylů až po současnou novogotickou podobu. Poslední majitel, baron Jiří Haas z Haasenfelsu, zde založil jednu z prvních soukromých zoologických zahrad v českých zemích. Baronovi záliby připomíná rovněž zřejmě největší sbírka vycpaných psů na světě, čítající přes 150 kusů. Prohlídková trasa je významná bohatou iluzivní výmalbou. V tom prvním patře pak je tady rozsáhlá sbírka zbraní, která čítá až 1100 kusů a jsou tam zbraně chladné i palné od toho 11. po to 19. století. Na nádvoří potom je otevřena břitová věž, v které kdysi bývalo hradní vězení, hladomorna a v současné době je zde otevřena i hradní mučírna, kde si návštěvník může vyzkoušet mučící nástroje na vlastní kůži. Brr, raději rychle zpět na nádvoří. Vinotéka pánů z Lichtenburka s nabídkou řady moravských vín předznamenává i příjemnější stránky bítovského pobývání. Každé léto hrad oživují šermíři, hudebníci, herci a noční prohlídky. Dění ovšem můžete vzít i do vlastních rukou. Areálu lze pořádat různé oslavy a kulturní akce, soutěže či team building. Poslední dobou využíváme prostory hradu ke komerčním účelům. Je zde možnost si pronajmout dva výstavní sály, kde vlastně v sezóně jsou výstavy, ale sál lze využít třeba i na nějaké konání koncertů nebo setkání. Pak tady máme hradní kapli a taneční sál, které se pronajímají na svatební obřady. A potom rozsáhlá přízemní prostora sala Terény, která se nachází v budově paláce, kterou lze využít vlastně také k rautům, případně doplnit celou akci vystoupením šermířů, tanečnic, kejklířů, ohňovou show a tak podobně. Rovněž hradní zahradu můžete využít dle své fantazie. Kromě restaurace na nádvoří je v okolí řada gastronomických i ubytovacích zařízení. Jejich provozovatelé vám mohou zajistit cateringové služby přímo na hradě. Kdybyste snad měli dojem, že vám Bítov nabídnul už vše, co mohl, slabou čtvrthodinku jízdy západním směrem naleznete Uherčice, cenný renesanční zámek, který postupně vstává z mrtvých. Zatím je zpřístupněn jen částečně, i tak ale nabízí několik prostorů, ve kterých strohost prostředí nechá o to víc vyniknout účel vaší přítomnosti. Pro svatební obřady je k dispozici zámecká kaple, letní jídelna, divadlo a banketní sál. Ve všech těchto místnostech a také na arkádovém nádvoří lze rovněž pořádat kulturní akce. Bítov a Uherčice jsou zkrátka sázkou na jistotu. Jejich krásy a výjimečného prostředí využilo už mnoho generací těch, kteří se dokázali radovat ze života. Ukažte, že to dovedete i vy.